Dámy a pánové, už za chvilku ostartuje zápas, na který se všichni těšíte. Zápas mezi letňanskými odchovanci a výběrem hvězd. Jako první pojďte na ledě přivítat letňanské odchovance! V Brance bude golman, který u letců chytal až do kategorie staršího drostu. V sezóně 2018-19 zamířil za oceán, kde se proslavil střelným golem a vychytanou milou současně v zápase VHL. S číslem 30 nastupuje Lukáš Pořík! Naleděl za chvilku už taky bude letňanský obránce, který strávil v Ice Areně podstatnou část své dosavadní kariéry a díky skvělým výkonům se také vybojoval angažmá v prvoligové Dukle Jihlava. Během minulé sezóny zamířil na hostování zpátky k Letcům a nadcházející ročník stráví ve slovenské Trnavě. S číslem 16 Jan Zedek! Sezónu strávit druhou kolík penátkách na Vizerou. V Letňanech perspektivní zadár působil až do staršího drostu, odkud zamířil do Slavie, kde hrál šance ligu. S číslem 87 nastupuje Milan Antoš! Další jeden talentovaný zadár, který se zkusil v extrémě v hlavě v Oslavě a aktuálně má podepsáno ve Slavii. Dvakrát se zahrál za národní tým a mistrovství se tam 20. a v Letňané sbíral zkušenosti až do staršího dorostu. V tom mladším ovládl produktivitu i krále z čansů mezi obránci celé extraligy. Číslo 3 má Karel Krikorka! Další šanci už se výrazně zapsal do historie českobudovického hokeje, kde již několik pomohl zpátky mezi elitu. Perspektivní zadák ránou vletěli od mladšího dorostu až do týmu. Číslo 23 má Ivan Litvinov! Od první do sedmé třídy hrál v Letňanech, pak se přes Spartu a Finsko dostal až za oceán. Draftovaný byl v roce 2019 Spartan Kola, Washington Capitals. To je s číslem 61 Martin Lukáš! Zlatan zamířil do Akademie Salzburku, pak strávil tři sezóny ve Švédsku, kde hrál za mládež, běhal se Frölunda a Linköpingu. Poctivý vek se dvakrát zúčastnil mistrovství světa do 20 let. S číslem 2 nastupuje František Hrdinka! Další zemčů, který už za chvilku vyjede na létě jedné z trenerských ikon Letců. U mladších letňanských kategorií působí půl druhou dekádu. V klubu přitom sám vyrůstal jako hráč. Dodnes se udržuje v hráčském tempu při zápasech krajského přeboru. S číslem 10, Jan Michler! Starší kouče a zároveň zde působí jako svazový metodik a šéf-trenér klubové základy. To je číslo 15, Ladislav Kadeje! Na letě teď mladší bratr Spartana Michala, který v Letňanech působil v dorostoleckých kategoriích, odkud zamířil do juniorky Hradce Králové. Přes půl Králové, Kadeje, Tábor, Bílenu a Příbram se před minulou sezónou vrátil zpátky k Letcům. Číslo 26 má Dominik Řepý! V Letěnech vyrůstal kulturního dětství puku hráčů jako Jakub Vrána nebo Václav Karabáček. Po následných štacích hlavy Oslavy, Slavy a Koutovu rozehrál svou seniorskou kariéru ve druhé nejvyšší slovenské soutěži. To je číslo 4 na Adam Klerstein! Na dvěde taky talentovaný forward Letců, který vyrůstal zde a sbíral hlavně svoje první zkušenosti i v dospělém hokeji. V době, kdy soutěže zasáhla koronavirová pandemie, se odskočil do kladenské juniorky, aby se záhy vrátil do mateřského klubu. Číslo 8 má Krištof Pejcha!
Daniel Zotěn Letilek, potom prošel Marlež Městský Necel ke Sparty, za ní se nahrál také jeden zápas v Extralize a potom se hned gólově prosadil. Následně hostoval třeba v prvoligovém Sokolovou či Litoměřicích a nyní je zpátky v Letilek. Číslo 20 a Vojtěch Trubáček! Nejstarého se dobře pamatuje světový mezi první třídou až mladším dorostem. Produktivní útočník se pak přesunul do Plzně, s níž minulou sezónou oslavil juniorský titul. Na něm se v sedmém finále podílel zlatým gólem. To je číslo 27 a Václav Adamec! Reprezentoval až do staršího dorostu. Loučil se tu po sezóně 2015-16, kdy se přesunul do Hradce Králové. Číslo 6 a Dominik Skrnář. Velký bojovník a další šokolosů, kteří opustili českou nejvyšší soutěž v dresu s dvouplošníkem na hrudi strávil dlouhé roky, až ve starším dorostu se přesunul do Liberce. Loni je zažil změnu, když zamířil do karlovarské energie. Číslo 14 má Jiří Průžek. Další z hráčů, který je nedalet, je draftovaný NHL a v Letilech váhal od první třídy do staršího dorostu, kde vyhrál produktivitu i krále střelců celé nejvyšší soutěže. V roce 2019 si ho vybralo Buffalo, loni tím zájemný stůl 19 zápasů z NHL a nyní se chystá také hlavního týmu. Číslo 21 a Lukáš Rousek! Poslední zářů, který vyjmenovat, je jednoznačně nejslavnější ze slavných. V Letilech hrál až do dorostu, pak odešel na pár let do švédského Linköpingu a aktuálně bude startovat už sedmou sezónu v NHL. Za tu dobu už stihl vyhrát Stanley Cup s Washington Capitals a stal se obávaným kanonýrem. Nyní hájí barvy Detroitu Red Wings. Číslo 33 a Jakub skončil v Jonorce finské Stajpy. Dále v sezonu číslo 71 Matěj Chalupa. Přítomný útočník, za působil až do staršího dorostu v sezóně 2020-2021, se díky dobrým výkonům v Hradce dostal až do organizace Chicago. A poslední hráč v sezónu je číslo 18 a Václav Karabáček. Se prohlámil po lodě od první třídy až do dorostu. Draftován byl v roce 2014 celkové 49. pozice Buffalem. A dámy a pánové, taky prosím o potles pro trenéry Letců, kteří dneska jsou Zbyněk Zavadil a Martin Udry. Je ten tým už vyváděn a ten druhý nelet vyjede už za chvíli. Myslím si, že taky na všechny hráče z druhého týmu se moc těšíte. Tak pojďme přivítat výběr hvězd! V brance nastoupí jeden z nejlepších novodobých českých golmanů a už také stálece v NHL. Před aktuální sezónou poprvé změnil působiště, místo Washington bude nově chytat za New Jersey Devils. Číslo 41, Vítek Poláček! Další mladě bude zkušený zadák, který je dvojnásobným extraligovým šampionem z let 2003 a 2008. Oba tituly oslavil v dresu Pražské Slavie a během kariéry se zahrál také v Rusku, Švédsku, Finsku, Polsku i Itálii. A stále aktivním hráčem aktuálně Baníku Sokolov. Číslo 17 má Jan Novák! Další ten
Přestav je slovenský back, který se zahrál za Floridu Washington a i už neexistující Atlanta Thrashers. Podstatou část kariéry strávil také na severu Evropy, kde působil na prestižních švédských, finských adresách. Číslo 23 má Ivan Majeský. Mladě dneska bude letnerský šéf-trenér, který vykončil letní kariéry v roce 2013 a od té doby se ale několikrát vrátil i v soutěžním utkání. Naposledy minulou sezónu, když přijel sále Maracalců, naskočil ve druhé lize. Číslo 55 má Jaroslav Nedvěd. Hrdo! Naladěte se ty budou vynikající obránce, který si prodlužuje kariéru v dresu Hrnskr a většinu kariéry a spojil s extraligovými Pardubicemi, kde získal mistrovský titul v roce 2005 a kam se vracel po angažmá na Rusku. Číslo 36 má Petr Čočko! Další zářů sezóna 2019-20 a 2021 oslovil stankou hned Darka Stanleyka. Letos v létě se po čtyřech ročních stávných dresu Lightning stěhoval do Pittsburghu Penguins. Číslo 44 a Jan Rutala. Další zářů na tom hrali za sebou 4 sezóny a to je mu teprve 22 let. Šikovné křídlo se vytáhl Detroit Red Wings jako šestku draftu v roce 2018. Číslo 10, Filip Sagina! Další zvláště ukázalo se v parádním světle na mistrovství světa, kde národnímu týmu pomohl 8 kanadskými body k vytouženém medaili po 10 letech a i díky skvělým výkonům v reprezentaci podepsal před nadcházející sezónou smlouvu s Dallasem Stars. Číslo 67 a Matěj Blinul! Dresu Vítěru Hvězd dnes taky bude hráč, který má kompletní sbírku medailí z mistrovství světa. A kariéru přitom ukončil až ve svých 45 letech. Po minulé sezóně, kterou strávil tady v dresu Letců. Dnešní návrat na vás se tak extraligový šampion s pražskou Spartou a nejdejší nejlepší střelec slovenské i české nejvyšší soutěže. Určitě už je naplno taky v rámci svojí rozlučky se svou velmi úspěšnou kariérou. Číslo 27 má Jan Hlavoš! Sobí mistr světa, bronzový medailista s olympijskými hrami a člen přímé slávy české hokeje. Svojí kariéru ukončil v dresu Nové Boleslavy, se kterou v roce 2014 postoupil zpátky do nejvyšší soutěže. Bývalý vynikající reprezentant stále většinu kariéry tak na L, kde válel za Columbus Blue Jackets. Číslo 9 a David Výborný! Na let vyjede produktivní útočník a taky bývalý reprezentant. Pro něj byla vůbec tou poslední sezóna 2016-17. Svoji kariéru zakončil na finském Karpetu a v NHL strávil celkem 9 sezon. Číslo 19 má Jiří Tlustý! Předposlední hráč týmu je dlouholetý kapitán reprezentace a přirozený lídr. Za oceánem ho čeká už 16. sezona. Momentálně válí v dresu Columbusu, kam se vrátil po letech zpět z Philadelphia. Za sezonu 2014-15 byl velký sympatiák oceněn nejlepším českým hokejistou sezony. Číslo 93, Jakub Voráček! Třeba ho představovat. Robert Zalířová uhranil NHL a příští rok má z Bosnu navážena spolupráce s parťákem Davidem Krejčím. Pasta byl pětkrát vyhlášen nejlepším českým hokejskou sezóny a teď nastupuje na let číslo 88 David Pastrňák! A pokud
jste výběrové zbudou pánové František Kučera, taky s ním Jašu Vole. Oba dva týmy už máme na ledě. Dobrá, dámy a pánové, jestli mi to startuje ten dnešní zápas, tak my oceníme 12 velkých letňanských osobností. A tak samozřejmě, kdo jiný by to měl zahájit, než generální manažer letců, pán Tomáš Divíšek, kterého také přivítejte. Pane Divíšku, to úvodní slovo je samozřejmě vaše. Dobrý den. Dobrý den všem. Jenom krátce, já jsem chtěl poděkovat, že jste přišli oslavit asi 20 let. Takhle mladý klub vychoval tolik výborných hokejistů a jen doufám, že dneska užijete a děkuji obou týmu, že přijeli. Díky moc, kluci. Díky moc panu Tomáši Divíškovi, který teď bude mít právě tu gratulací funkci. Jak jsem říkal, oceníme 12 velkých osobností letňanské hokeje. Dámy a pánové, jako první ocenění dostane Jan Michner. Od roku 2011 působí jako trenér se zaměřením na nejmladší ročníky. Dalším oceněním je pán Vladislav Kameněn. Klubu Vladislav působí už 13. sezónu a během své trenérské kariéry se vypracoval na šéf trenéra základy a žákovských týmů do 6. třídy. Zároveň a také svazovým trenérem. Dalším oceněním je pan Jiří Blaha. Působil zde od celého vzniku, letců pomáhal v dynamickém rozvoji, vychoval hráče, kteří později vybojovali postup do dorostenecké extraligy a v Letenech byl až do roku 2013. Dalším oceněním je pan Jan Gurbáč. Byl z rodu nejzdejší klubové historie a pamatoval úplně začátky. Osobně v roce 2002 vedl vůbec první oficiální utkání letňanských letců. V klubu působil až do roku 2018. Dalším oceněným je pán Tomáš Božek. V klubu působí od roku 2014 za letce začínal svou 9. sezónu a zastával zde roli jak trenérskou, tak funkcionářskou. V organizaci dlouhodobě působí jako technický ředitel. Dalším oceněním je pak pan Jiří Černok. Klubu působí od roku 2010 a díky němu letěli pověst velmi kvalitní brankářské školy. Také pod jeho rukama prošla už řada talentů a je i součástí svazového programu. Dalším oceněním je pan Martin Udrych. Velký lepací může že byl nejstarší kouče se trénuje od roku 2004, byl u hotelového zrodu hráčů jako Jakub Vrána a Václav Karaváček. Další posledním je pan Martin Rouse. Sakrální trenerské sestavy služebně nejstarší slon letců v Ice Arena se mohli vydat už od roku 2005 a postaral se o rozvoj spousty talentovaných hráčů, včetně samozřejmě svého syna. Dalším oceněným je pan Jiří Vrba. Má za sebou bohatou trenerskou kariéru mimo jiné v české nejvyšší soutěži nebo na mezinárodní scéně. Vedl české mládežnické výběry, řadu let pomáhal reprezentace Itálie a v Letňanech spoustu let působil na pozici šéf trenéra mládeže. Dalším oceněním je pan Zbyněk Zavadil. Trenérské vedení, která byla osamělá v hodu klubové historie, osobně obcházel školy a školky, aby přesvědčil děti a rodiče v hokeji. Má obrovský podíl na rozvoji spousty hráčů, kteří dnes hrají profesionální hokej. Jeho výchovou prošla mimořádně silná generace letců. Za zmínku stojí ti nejslavnější, jako Vrána nebo Václav Karaváček. Dodnes se u něj během léta individuálně připravují současná esa české hokeje a v Letenech oficiálně působil do poloviny minulé dekády, ale pomáhá jim samozřejmě i nadále. Dalším oceněným je pan Vojtěch Kučera.
myslím si, že v této části první kromě výstavby arény vznikne ještě nový hokejový klub zaměřený na výchovu talentovaných hráčů. Letňanskou organizaci vedl jako její dlouholetý prezident, kvůli pracovní povinnostem ten NHL, kde se živí jako úspěšný hotelový scout, musel v roce 2016 tuto funkci opustit. A byl to on, kdo o dva roky dříve doporučil Washington Capitals, aby draftovali Jakuba Vránu. Letce samozřejmě sleduje dodnes. A posledním oslovením bude člověk, který samozřejmě netřeba představovat, co se týká hráčské kariéry, dvojnásobný mistr světa, olympijský vítěz Nagano, byl jedním ze zakladatelů letňanských Letců, byť v té době ještě působil jako hráč zahraničí, pan František Kučera. Celkem 12 oceněných, no ale pro tu poslední trojici oceněných pánů máme ještě jedno překvapení. Takže pánové, ale i vy všichni ostatní, upřete prosím svou pozornost na strop Ice Arena.